Stanice Praha v Eden. Braha. Chlupy mě chochlupy. Vršovice. Praha, hlavní nádraží, konečná stanice. Prosíme, vystupte. Praha, hlavní nádraží. Děkujeme vám za nákup v obchodě Disco. Příští stanice Praha, Eden. Praha, zahradní město. Praha. Vážení cestující, osobní vlak číslo 28131 společnosti Arriva ze směru Roztoky u Prahy, pravidelný příjezd 17 hodin 33 minuty, přijede ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Libeň, pravidelný odjezd 17 hodin 33 minuty. Flóra. Upozorňujeme cestující, že stanice Jiří Hospodě Brat je uzavřena. Dear passengers, the Jiří Hospodě Brat station is currently closed. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Příští stanice Praha, hlavní nádraží, konečná stanice.